Vážení přátelé, milí spoluobčané, milé děti, vítám vás tady zase po roce na naší akci slavnostního rozsvícení vánočního stromu v Ráječku. Chtěl bych vám za sebe i za celou obec Ráječko popřát krásný advent, krásné Vánoce a hodně štěstí, zdraví do nového roku. Ať se vám všechno daří, ať jste zdraví, spokojení a za rok, ať se tady zase sejdeme ve zdraví. Teď bych předal slovo panu faráři z farnosti svatého Martina, panu Kaňovi, který vám řekne také pár teplých slov. A potom, když budeme mít štěstí a všichni, doufám, že jste byli hodní, tak třeba přijde i Mikuláš. Já vás také všechny pozdravím a přeju vám krásný podvečer. Pan starosta mě poděkoval, že jsem zařídil na tom ministerstvu počasí, že dneska večer neprší. Já jsem mu musel vysvětlit, že jsou stejné smrtelník jak každý jiný, ale asi nás mají fakt nahoře rádi, takže můžeme prožít pěkný podvečer. A já bych aspoň trošku k tomu předvánočnímu času přidal malé zamyšlení. Ať nám tedy, jak říká písmo svaté, slovo, které se stalo tělem, tedy Pán Ježíš, který se narodil v Betlémě, pomáhá každému z nás podle našich možností a schopností, abychom s naším lidským slovem dobře hospodařili a navzájem se obohacovali. Dneska večer takovýchto pěkných slov zazní spousta i zpívaných. Já jim teďka dám prostor a vám přeju krásné Vánoce. Tatínka pana Cihláře. Začíná ten čas, kdy Ježíšek vozí všechny dárky na saních. Snad najde mě o svátcích vánočních. V té chvíle sváteční chce každý doma být a stezky zbytečný. Když stačí nám jen chtít, přátelé nás navštíví, všude šťastný smích se rozezní o svátcích vánočních. Přání dej na zádech, tak vyplní se nám dárky, svíčky, cukroví, já z vyprávění. Řekneme stromečku rozsvíce. Tak počítejte se mnou. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Stromečku. No, podařilo se nám to.
právě. Je, já teda čočím. Raz, berličko, roční nám stromeček. Vítám vás opět po roce na našem slavnostním rozsvícení vánočního stromu. Už zítra máme druhou adventní neděli, takže Vánoce se nám kvapem blíží. Každý ten nový rok přinese něco dobrého, něco špatného, něco horšího. Já bych byl rád, kdybychom na to, co v letošním roce se nám stalo horšího, brzo zapomněli. Pamatovali jsme si jenom to dobré. A to stejné přeji vám všem do nového roku. Já vám všem také přeju příjemný sváteční podvečer. A jako každý rok na mě připadá takové téma duchovnímu zamyšlení, řekněme. Já jsem četl knížku o štěstí v nasycené společnosti. Je to velmi zajímavá kniha, protože tam ten autor popisuje, jak lidé prožívají štěstí, když mají prakticky všechno. A říká tam také to, že štěstí člověka je vzniká kolikrát z pocitu srovnání. Když se člověk srovnává s bohatými, mám pocit, že je chudý. Když se srovnává s chudými, může mít pocit, že je bohatý a šťastný. Já bych chtěl připomenout a poprosit každého z nás, abychom si dokázali vážit větru, vody, slunce, obyčejných věcí. Abychom nečekali na chvíle, kdy nám to bude chybět a budeme potom plakat. Abychom si dokázali těchto prostých obyčejných věcí v přírodě, v lidech, v lidských srdcích vážit právě teď už hned. Bez nějakých složitých impulzů. A uvidíte, že budeme šťastní, ani nebudeme vědět proč. Děkuji za pozornost a přeju pěkné svátky. Mám dvě kouzelné truhly a podívám se, jestli tam pro vás něco nemám. Nás obdrží, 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 nás obdrží
občané, milé děti, dovolte mi, abych vás přivítal na každoročním tradičním rozsvěcování vánočního stromu v Ráječku. Letos to vyšlo tak, že zítra začíná advent, tak bych vám chtěl jenom popřát krásný advent, krásné Vánoce a do nového roku všechno nejlepší, hodně zdraví všem, hodně štěstí a taky hodně úsměvu na rtech, protože bez toho to nejde dneska. Já myslím, že dobrá nálada je určitě krásná věc a doufám, že se nás příští rok bude držet. A předávám slovo otci Jiřímu. Takže já vás také všechny srdečně zdravím, vás, děcka taky běžte na chytině, já už to vím, nebudu vás moc dlouho tady zdržovat, ale vím, že ostatním taky bych chtěl něco říct. Před 2000 lety se v takovém malinkém městečku narodil ve chlévě Boží syn, paní Marii svatému Josefovi, událost prakticky taková nenápadná, ale vemte si, že my si ji po 2000 let pořád připomínáme. Když si nad tím člověk zamyslí, tak si musí říct, to je fascinující, protože taková to drobnost nezapadla. Nezapadlo to, že se tam sešli lidé obdarovat chudí, ještě ty chudší, že se sešli, aby se navzájem povzbudili i z toho mála, co měli. Protože možná už tenkrát věděli, že to největší bohatství má člověk v srdci a že vždycky má co rozdávat, i kdyby měl prázdné ruce. Jeden spisovatel řekl, že různé, trestné, špatné činy se zapisují do kronik, ale ty dobré činy v dějinách se zapisují do lidských srdcí. A já si myslím, že to každý cítíme sám v sobě. Že pokud nám někdo někdy udělal něco krásného a dobrého, poradil nám, pomohl, pozbudil nás, na to už se nikdy nezapomene. Pokud jsme prožili něco těžkého, bolestného, to se taky nosí někdy v hlavě. Ale nikdy to taky život nepoznamená jako právě to, že nás někdo má rád, že si na nás někdo vzpomene a pozbudí nás. Já bych přál nám všem, aby Vánoce nikdy nestratili nic z této hodnoty a abychom při nich vždycky dokázali restartovat ty naše životy v dobrém slova smyslu, abychom těmi se učili rozdávat nikdy třeba i z prázdných rukou, ale z plného srdce. Přeju pěkný advent a potom i pěkné Vánoce vám všem. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, dovolte, abych vás všechny pozdravil tento ještě listopadový podvečer. Je opravdu krásný pohled, když vidíte hřiště, které je plné vás, starších, mladších a dětí. Víte, já už 15 let bydlím v obci na kraji Brna, které je podobně veliké jako Ráječko. Žije tam podobný počet obyvatel jako v Ráječku. Ale co je jiné jako den a noc, jako ano a ne, je to, jakým způsobem se žije po stránce společenské, kulturní, sportovní. Jsme čerti super, čerti stateční a smělí, děláme svou práci vzorně, jak nám peklo velí. Bolesti, bolesti, Takhle pěkně strašíme a všem, co peklu patří, to do pekla nosíme. Že vás vezmu do pekla? Nestraže, víš, že čerti jsou jenom v pohádkách. Jenom v pohádkách? Jenom v pohádkách. A co tady ti dva opelichaní čerti, co tady leží? Tady ti dva umouněnci, to jako mají být nějací čerti. A to se říká, že čert nikdy nespí. Necháme ty dětky raději spát. A ty řekni dětem, jak to bylo s tou Káčou. S Káčou? To vám byla jednou jedna velmi drzá, škaredá, hloupá, ale i moc pěkná holka z Ráječka. Bacha, už ne, schovejte se! Čert, abych si nezatancovala. A co se mnou? Ty jsi prcek zmiz.
Táta. To jsem Káča, proč já zase zlobila. Drzá, líná a hupatá jsem byla. Mě nikdo nemá rád, ne, nechci v koutě stát. Já chci jenom chvilku klidně s čertem tancovat. Na počkání plným přání z pekla štěstí nesu snad. Milá paní, co nám brání, smím prosit, já tančím rád. Nechci zblátat do kaluže, no tohle je špatnej žert. Nejspíš mi tě čert byl dlužen, i hezkej si jako čert. Nevadí, nevadí, já se skáču poradím. Nevadí, nevadí, ještě jí to posladím. Kdo umí, nečumí, za chyby se omluví. Kdo umí, nečumí, to se přece rozumí. Ale ty jsi po všech čertech mazaný. Mrzí mě to moje hloupé chování. Tak omlouvám se všem, paní, nejsem ovšem jenom smutná holka, co furt dostává košem. Pardon, slečno, je slunečno, promiňte mi těch pár vět. Milá slečno, prosím, klečmo, žádám vás už naposled. Snad pan není vážně z pekla, nebo ještě sladce sním. Zdá se, že jsem se přeřekla a teď musím tančit s ním. Nevadí, nevadí, já si čeho poradím. Nevadí, nevadí, ještě mu to osladím. Kdo umí, nečumí, za chyby se omluví. Kdo umí, nečumí, to se přece rozumí. Zámčí, líp se tančí, přehání. Tak přijměte moje skromné pozvání. No to je paráda, já tancuju ráda. Není na co čekat, vyskočte mi na záda. Nevím, co jsem si napekla a divit se nestačí. Snad neletíme do pekla, ještě že si zatančím. Ten pod zámčí čertí jančí, to je ale záhada. Se zkusne při sotva kráčí, jen vydrž jak zavládám. Nevadí, nevadí, já si čertě poradím. Nevadí, nevadí, ještě mu to osladím. Kdo umí, nečumí, za tím se omluví. Kdo umí, nečumí, to se přece rozumí. Nevadí, nevadí, já si skáču poradím. Nevadí, nevadí, ještě jí to osladím. Kdo umí, nečumí, za tím se omluví. Kdo umí, nečumí, to se přece rozumí. A vy jste čertíci? My jsme děti, ale moc jsme zlobili. Tak nás čerti sem do pekla hodili. Tady nechceme být, chceme se chovat líp a jít za maminkou a hezky se omluvit. Na počkání plní přání, příště ale poslouchat. Ať už máma není sama, nechce doma padoucha. Máma čerti nejsou žerti, no ty se mnou tančíš rád. Nestraž děti nebo se ti ze zad nepřestánu smát. Nevadí, nevadí, já si čerti poradím. Nevadí, nevadí, ještě jim to osladím. Kdo umí, nečumí, za chyby se omluví. Kdo umí, nečumí, to se přece rozumí. Ukáž čerta z pekla, trpělivost mi přetekla. Já jsem tě sem neodvlékla. Zákaz vstupu, máš do pekla. Nevadí, nevadí, já si čerti poradím. Nevadí, nevadí, ještě jim to osadím. Kdo umí, nečumí, za chyby se omluví. Kdo umí, nečumí, to
se přece rozumí. Kdyby náhodou někdo kecal, že byl tak hodný, tak ho pěkně postrašte.